Dobrý den, přátelé. Jsme ve druhé polovině prvního týdne roku 2023 a před námi je i druhý letošní monitor. Je čtvrtek 5. ledna a do konce roku zbývá pouho pouhých 360 dní, protože letošní rok není přestupný a svátek má Dalimil a Dalimila. Dnes již málo užívané jméno Dalimil má svůj doslova milý význam – Dle svého jména musí být každý muž jménem Dalimil v skutku milý a to pořád. Jméno Dalimil má i svoji archaickou podobu ve jménu Dalemil, a i ten má dnes svátek. Dalimil, nebo také archaicky Dalemil, je starým slovanským jménem pro muže. Překládá se jako stále milý, vždy milý, anebo také pořád, buď pořád milý. Jméno Dalimil vzniklo složením dvou staroslovanských slov. Jeho první část tvoří příslovce Dalie ve jejím významu dále a druhou část pak přípona Mil s významem milý. Nejstarším známým nositelem jména byl Dalimil Meziříčský, kterému bývá připisováno autorství díla Dalimilova kronika. O jeho autorství této česky psané veršované kroniky ze 14. století se sice pochybuje, dodnes se však nazývá právě Dalimilova kronika. Jméno Dalimil je na 291. místě dle oblíbenosti, neb její nosí 680 mužů. Dnes ale kromě Dalimila a Dalemila slaví své meniny ještě Dalimír a Dalimíra a také Amáta a Teofan. A teď se pomalu přesuňme do historie. Roku 1355 byl v Miláně Karel IV korunován lombardským kálem. Rokem 1887 se datuje první veřejné použití lyží v Česku. Josef Resler Ořovský sjel na lyžích Václavské náměstí. V roce 1912 byla v Praze v obecním domě otevřena koncertem České filharmonie s Václavem Talichem Smetanova síň. Roku 1923 byl v Žitné ulici v Praze spáchán atentát na ministra financí Aloise Rašína. Ten na jeho následky dne 18. února 1923 zemřel. V roce 1948 město Zlaté hory na Jesenicku získalo svůj dnešní název do té doby se nazývalo cukmantl. A v roce 1968 v průběhu Pražského jara byl zvolen prvním tajemníkem KSČ místo Antonína Novotného Aleksandr Dubček. No a dnešní historické okénko uzavřeme tím, že roku 1994 zemřela ve věku 94 let naše motoristická legenda automobilová závodnice Eliška Junková. A ještě tu mám pranostiku pro dnešní den. Jaká povětrnost panuje na den svatého Telesfora, tak bude v prosinci. A k tomu přidám teploty naměřené v Klementinu k tomuto dni. Nejtepleji bylo v roce 1999 13,8 stupně C. A nejchladněji v roce 1789 to naměřili -27,2 C. Teplotami naměřenými v průběhu věků skončil úvod dnešního monitoru. A my se směle můžeme pustit do vod mediálního prostoru. Dnes začneme portálem CZ24 News, ze kterého zcela průzračně vyplývá, co na nás zase ti globalističtí šmejdi chystají? Týtulek zní: Agenda OSN 2030. 15-minutová města jsou dalším globalistickým ďábelským plánem, který nás má kontrolovat, trestat, sledovat a hlavně uvěznit. Web Ray Foundation .com zveřejnil na Silvesta 31. prosince článek Ami Mek o další dystopické vizi Světového ekonomického fóra a globalistů, takzvaných 15-minutových městech. V samé pravdě a spoustě lásky je to báječný plán. Nikam to nebudete mít dál než 15 minut od místa bydliště. Zní to báječně, že? Až na to, že dál než kam dojdete za 15 minut pěšky od vašeho bytu, se prostě nepodíváte, jedině na zvláštní povolení. Vše pod záminkou ekologie a udržitelnosti a pohodlí. Ovšem ten skutečný smysl je jiný. Totál kontrol. Stejně jako tomu bylo v případě covidu, tak budou všichni ti, kdo spochybnují zelenou globalistickou agendu a jejich novou kontrolovanou městskou zónu přátelskou ke klimatu, označeni za extremisty nebo za zastánce konspiračních teorií. Levice má pod kontrolou nové plány Oxfordshire County Council na rozdělení britského města Oxford na 6 15-minutových měst. V rámci těchto nových v uvozovkách chytrých čtvrtích prý bude většina potřeb pro domácnost dostupná čtvrthodinovou procházkou nebo jízdou na kole, takže obyvatelé nebudou potřebovat auto. Pouze proto, aby globalisté získali další a ještě větší kontrolu nad všemi aspekty života dnešních lidí, tak prosazují další zcela falešnou myšlenku, že prý tato města zachrání planetu a pomohou celému lidstvu. Ve skutečnosti ale pro nejsou ničím jiným než jen dalším způsobem, jak omezovat, vynucovat, pokutovat, trestat, sledovat a omezovat naše naprosto základní právo na svobodu pohybu. Lidé si neuvědomují, že obyvatelé takových měst se budou moci pohybovat po území pouze do 15 minut chůze nebo jízdy na kole od jejich bydliště a porušovatelé budou pokutováni. Například tedy podle těchto nových návrhů, pokud by některý ze 150 tisíc obyvatel Oxfordu jezdil mimo svůj určený obvod na více než 100 dní v roce, mohl by být pokutován až do výše 70 liber. Kromě toho bude vláda ale také sledovat a kontrolovat každý váš pohyb, třeba prostřednictvím vašich chytrých telefonů. A nebo umělé inteligence, technologie na rozpoznávání obličeje, vysvětluje britská novinářka Katie Hopkinsová. Takže pokud je tady například vaše matka, nemohli byste si jen tak přijít a vidět ji. To vše by bylo provedeno pouze prostřednictvím tzv. e-Gates, elektronické brány používající technologii rozpoznávání obličeje ke kontrole vaší identity a třeba pomocí rozpoznávání SPZ. Ve vaší oblasti budete mít povolení k pohybu pouze v oblasti této 15-minutové zóny, která vám byla přidělena. Rozpoznání SPZ bude automaticky a hned vědět, zdali a kdy jste opustili tuto svou zónu. Ale můžete si požádat o povolení opustit svou zónu a na to cestovat do jiné zóny, ale to budete moci udělat jen maximálně asi tak stokrát za rok. A pokud si vyčerpáte všech svých sto výjezdů, které vám někdo určí, tak máte smůlu a za další dostanete pokutu. Někdo také určí, zda smíte vstupovat a do kterých zón. Vaše poznávací značka bude rozpoznána, bude sledováno, že jste se dostali někam, kam ve svém městě nesmíte. A hned vám nadělí 100 liber nebo 80 liber pokuty. Globalisté rádi prezentují svá 15-minutová města jako skvělá řešení pro lidi, životní prostředí a větší dobro. Hopkinsová však rovnou varuje, že tato tvrzení nejsou opět ničím jiným, než jen dalším způsobem, jak ovládat lidi. Navíc tato omezení pocházejí od vysoce postavených politiků a bohatých institucí. Které ovšem nedodržují ani svá vlastní pravidla. A teprve po covidových lockdownech se dříve nemyslitelná myšlenka omezovat lidi v pohybu po jejich místních oblastech pro větší dobro dokázala prosadit. Uvádí Spajket. Běžní lidé, jako obvykle, odnesou veškeré náklady na 15-minutové město. Bude na vše existovat povolení, tedy i sankce a téměř jistě všudy přítomný dohled. A pokud si lidé mysleli, že je uzamčení covidu zbavilo jejich svobod, rozdělilo rodiny a přátele a uvalilo na ně zdlouhavá nevědecká pravidla, tak tato 15-minutová města by měla ještě mnohem horší dopad na jejich životy, vysvětluje Hopkinsová. Agenda OSN 2030 Koncept 15-minutového města je také zásadní v poslední dobou stále častěji diskutované agendě OSN 2030 a v jejich zelené agendě Net Zero. Tento zcela nový koncept měst pochopitelně prosazuje i Světové ekonomické fórum. Oxford, který vyhlásil klimatickou nouzi, Doufá, že tato jejich 15-minutová města pomohou do roku 2040 dosáhnout vize rady na čistý, bezuhlíkový Oxford. Jak však již dříve uvedl Rare Foundation USA, tak socialisté, prosazující tyto odporné návrhy, se ve skutečnosti starají mnohem méně o životní prostředí než o to, jak nás ovládnout. Agenda OSN 2030 totiž není nic menšího než tyranie globální vlády, která pod smyšlenými záminkami zotorčuje celé lidstvo, přičemž tento systém se skrývá pod slovy jako udržitelný rozvoj nebo rovnost. V únoru 2022 se maďarský premiér Viktor Orbán pokusil varovat maďarské občany právě před velkým resetem Světového ekonomického fóra. A paralelní agendou 2030, dříve Agenda 21 OSN, tedy Organizace spojených národů. Mimochodem, agendu 2030 ratifikovala i Česká republika. Globalisté plánují transformovat celý současný svět na místo, kde je soukromé vlastnictví zastaralé, soukromí neexistuje. A jejich globalistické organizace dosahují úplné kontroly nad osudem a životy lidí. Orbán také zdůraznil, že je nyní velmi důležité připravit jejich zemi na další nadcházející vážný zátěžový test, ještě mnohem větší, než byla tato pandemie. A kolem roku 2030, kdy dojde všude ve světě k nejrůznějším velkým posunům, o kterých teď nemáme prostor mluvit, ale mezi Amerikou a Evropskou unii se toho stane hodně. Toto nadcházející období okolo roku 2030 bude velkou zkouškou pro všechny národy světa a vystaví je to vážné zátěžové zkoušce, ještě mnohem větší než byla tato pandemie. Do té doby v roce 2030 musí být náš národ, naše národní společenství, včetně naší ekonomiky, ve stavu, který nám umožňuje nejen odolat těmto výzvám, ale dokonce je ještě využít k naší větší prosperitě. Tohle je teď před námi. Agenda 2030 V té době většina mainstreamových médií zcela ignorovala tu část projevu premiéra Orbána, která naráží na Agendu 2030 OSN fašistické schéma korporátní vlády. V 90. letech navrhla Organizace spojených národů Agendu 21, jejich tzv. plán na vítězství nad změnou klimatu, a v roce 2015 byla jen socialisticky přejmenována na Agendu 2030. Přičemž ale ani jedna z nich neměla vůbec nic společného s nějakým globálním oteplováním a vše to souviselo pouze s přetvářením našeho světa podle jejich socialistické vize. V loňském roce se proto prosazování Agendy 2030 již netýkalo pouze změny klimatu, ale také plánu tzv. trvale udržitelného rozvoje na celém světě. Tento dokument nepopisuje nic menšího než globální převzetí vlády nad každým národem na celé planetě. Těch sedmnáct deklarovaných cílů Agendy 2030 OSN jsou jen zakódovaná slova pro korporátně vládní fašistickou agendu, která pouze uvězní lidstvo v dalším ničivém cyklonu chudoby a zároveň ještě více obohatí ty naprosto nejmocnější světové globalistické korporace a jednotlivce. Dizidenti budou rozdrceni. Hopkinsová varuje, že jakákoliv opozice vůči plánům globalistů se setká s plnou silou levicového potlačení. Stejně jako tomu bylo již v případě covidu, tak budou všichni ti, kdo budou spochybňovat globalistickou fašistickou agendu a jejich nové kontrolované městské zóny v uvozovkách přátelské ke klimatu, označeni za extrémisty a zastánce konspiračních teorií. Navíc vysvětluje, udělají to tak, že každý, kdo mluví proti jejich agendě, je veřejný nepřítel. Veřejný nepřítel, který může způsobit škodu a měl by proto být sledován a umlčen. K tomuto článku je přiloženo video, ve kterém Katy Hopkinsová diskutuje o nejnovějším globalistickém schématu Oxfordshire 15-minutová města. A pokračovat budeme v něčem obdobném, ovšem použijeme k tomu i nadhled live. Tlak na Green Deal se stupňuje, aneb ekologické okénko. Hrašení všech klimatohysteriků nabírá na síle. Většina těch původních hýká radostí, že byli vyslyšeni, když varovali před smyšlenou katastrofou. Bohužel jim stále nedochází, že se stali nástrojem zneužitým k celkové změně systému a skladbě společnosti. Je třeba je rozdělit na ekology a na ty, kteří vyhrožují likvidací planety díky oteplování a přebytku CO2. Ekologové mají v mnohém pravdu, znečišťování země a řady přírodních zdrojů je skutečně důsledkem činnosti člověka. Už několikrát jsme upozornili na to, že to jsou především odpady, čeho se máme bát. Plasty a chemikálie do přírody nepatří, přesto je jich tam stále více. Často jsou likvidovány i nové věci a to vše v zájmu fungujícího biznesu. Řada zemí, to i včetně těch ekonomicky nejvyspělejších, se ke zbytkům a přebytkům chová tak, aby jejich likvidace byla co nejlevnější. Mnohdy zneužívají těch chudších států a jejich území považují za odkladiště nepotřebného. Nenadarmo se po dlouhé roky měnily opuštěné objekty a přilehlé pozemky v Čechách ve skládky německého odpadu. Za mrzký peníz je nechali někteří naši pseudopodnikatelé zavážet. Práce s odpady je neskutečně výnosný obchod a záleží na tom, jak k němu kdo přistupuje. Nicméně pečovat o své přirozené prostředí je nutností, protože tím chráníme sebe a své blízké. Dost moralizování. Z ekologů zabývajících se reálnými problémy a bojujících proti velkým korporacím či nenasytným výrobcům pomohla evoluce vzniknout ekoteroristům. Ti by byli nejradši, kdyby se nevyrábělo nic, nejezdila by auta a lidé dle nich by měli svítit vlastně by měli žít v noci ve tmě. Znuděná a líná mládež, narozená v blahobytu, svou hranou láskou k přírodě se projevuje bráněním v dopravě, ve výstavbě silnic, přilepuje se k asfaltu, k obrazům slavných velikánů. Přesto tito většinou zmanipulovaní jedinci mají pocit, že jsou zajímavou alternativou ke zbytku lidstva, používají naprosto stejné výhody moderních technologií jako ostatní mají mobilní telefony, dívají se na televizi, používají počítače a pěšky taky nechodí. Taková bojovnice Greta si vozí pozadí v luxusní limuzíně, létá letadly a když už se pustí do plavby přes oceán, zvolí katamarán z laminátu. Jestliže skuteční ekologové musí mnohé znát a mít vysokou odbornost, pak ekoteroristé neznají a neumí často vůbec nic. Pouze obtěžují ostatní a tváří se jako drsní a uvědomělí rebelové. Připomínají spíše hnutí hippies, než ochránce planety. Nejhorší odrůdou jsou klimatoalarmisté. Jejich teorie o postupném oteplování planety mají mnoho nedostatků, což je však vůbec nezajímá. Zde jen příklad, citujeme. Klimatická změna není způsobena člověkem. Například Arktida má ještě více ledu než před třemi tisíci let. Neustále strašení klimatickými fanatiky a učedníky Gréty ve vztahu k arktickému ledu se ukazuje jako přehnané, protože se na jarním slunci prostě nerozpustí jako máslo, zvláště když dostupná data ukazují, že arktický ledový příkrov je přibližně 200 let relativně stabilní. A nejen to. V období zhruba před třemi až sedmi tisíci lety, tedy kolem pět tisíc až tisíc let před naším letopočtem, byl výrazně menší a tenčí než dnes. A to vše bez dnešních emisí CO2. O tom, že bajně nebezpečný CO2 rostliny nutně k svému životu potřebují, to ví každé studované dítě. Bohužel řada mládežníků ve škole moc neposlouchá, a tento fakt jim uniká. Navíc nevnímají ani pedagogy vyučující fyziku a chemii, takže při případném odstranění z vozovky ke které se přilepili vteřinovým lepidlem odchází s kusem asfaltu na končetinách a s příslibem finančního postihu za opravu poškozené silnice. Hloupost a naivita jsou po právu potrestány. O příkladech přirozených změn počasí na Zemi bychom si mohli povídat dlouhé hodiny. O jejich cyklech a dopadech na lidstvo také. Není to nic tak dramatického, abychom se kvůli tomu vraceli do středověku. A nebuďme na myšlení, tyto změny teplot nejsou důsledkem naší existence. Smutné na tom všem je, kolik podvodníků a politiků se na vymyšleném oteplování planety přiživuje a zneužívá tématu k vlastnímu politicko-ekonomickému progresu. Klima je speněženo na mnoha frontách. Nejde o žádnou záchranu přírody, vždyť mnoho výzkumů prokázalo, že elektroauta, jejich výroba, provoz i likvidace přináší větší ekologickou zátěž než vozidla se spalovacím motorem. Výroba samotné elektřiny je také kapitola sama o sobě. Solární panely a větrné elektrárny už při vzniku spotřebují mnoho elektrické energie a jejich likvidace je unikátní ukázkou toho, jak devastovat přírodu. Obrovské vrtule z trvanlivého kompozitu zahrabané pod hlínu do jámy mají poločas rozpadu větší, než si vůbec uvědomujeme. O problematice likvidace solárních panelů se více dozvíme za nějakých 20 let. Dalo by se opět pokračovat velmi dlouho. U elektřiny, jejichž zdrojů a uložíš čeká lidstvo ještě mnoho desítek či stovek což neznamená, že se tento problém nepodaří nikdy vyřešit. V současné době je však předčasné tlačit na změny ve formě zbavování se fosilních paliv, likvidace spalovacích motorů a dalších počinů vedoucích k obrovské krizi. Stejně tak je idiotské zavírání farem z vymyšlených důvodů nadměrné produkce CO2 hospodářskými zvířaty. Budeme tedy vybíjet i ta divoce žijící? Ne, je to vše pouze politika a manipulace nikoli ochrana životního prostředí. Důkazem je obchod s emisními povolenkami, či používání soukromých tryskáčů politiky při přesunech mezi jednáními o potřebě chránit planetu? Záměrem Green Dealu je tak především omezit mobilitu většiny prostých lidí, přinutit je změnit stavu, omezit soběstačnost, ekonomicky je zrujnovat a postupně je přinutit ke snížení porodnosti a nastavit systém tak, aby přijali dozor nad sebou samými. Všichni ti současní aktivisté jsou pouze nástrojem s neužitým mocnými. Tak jako si vypiplali Grétu, tvoří celou generaci hloupých a nechápajících lidí, ochotných jim tleskat, podporovat a rozhodovat volby ve prospěch vlastních učitelů. Co se musí stát, aby ti mladí idealisté procitnuli a došlo jim, že jsou pouze užitečnými idioty? U starších je to marný boj postižení jedinou správnou pravdou je jen těžko léčitelné. Teď si dáme něco krátkých zpráv. A hned na jejich začátku zabrousíme do kultury. Litevský minister navrhuje mentální karanténu proti ruské kultuře. To napsala Pravda RU. Litevský ministr kultury Simona Skajeris považuje za možné vyhlásit moratorium na ruskou kulturu ve své zemi. Litevský ministr navrhl zavést mentální karanténu proti ruské kultuře. Podle něj Rusko vědomně používá kulturu jako zbraň a posílá k nám své umělce, většinou představitele popkultury, na důležité dny pro litevský stát, uvádí TAS. Simona Skyris proto říká, že se mu líbí navrhovaná myšlenka zavést mentální karanténu pro ruskou kulturu a odmítnout díla, která se nám zdála přijatelná. Kdo tedy tuto myšlenku navrhl? V prosinci vyzval minister kultury a informační politiky Aleksandr Tkačenko v rozhovoru pro britský list Guardian k bojkotu ruské kultury. To by se podle něj mělo stát vedle sankcí dalším nástrojem nátlaku na Rusko. Jeho litevský protějšek upřesnil, že Tkačenko nevyzval ke zničení knih nebo hudebních nahrávek, ale navrhl záměrnou pauzu ve vztahu k ruské kultuře. Je třeba připomenout, že v západních zemích se v poslední době objevují pokusy o zavedení praxe, která se nazývá zrušení kultury. Jedná se o zákaz vystoupení hudebníků a umělců z Ruska, a kromě toho se objevily případy, kdy byla zrušena představení děl ruských spisovatelů a skladatelů a jejich studium bylo vyřazeno z univerzitních studijních programů. Na druhou stranu existují i příklady, kdy byly tyto pokusy pod tlakem veřejnosti potlačeny. Milánská laskala nedávno zahájila sezonu inscenací Borise Godunova, Modesta Musorského, a to navzdory snahám ukrajinského velvyslanectví tomu zabránit. Laskala však operu nastudovala. Tak tohle byla taková malá ukázka síly ducha. Nějak podezřele dlouho jsme tu nemluvili o Polácích. Tak to teď napravíme. Jak si kdo představuje mediální práci názorně předvedli Poláci? Takoví novináři jsou zcela jistě Bratímové s těmi našimi, i když tento výraz pochází od Srbů. Ovšem v tomto případě se těch Srbů netýká. Jenže někdy se hold chybička vloudí. Polský informační kanál TVP má titulek Hrdinská obrana Ruska. Ve spravodajském pořadu polské ústřední stanice TVP Info moderátor poznamenal, že ruská vojska během speciální operace na Ukrajině mění svou bojovou taktiku. Následovala lišta s nápisem Hrdina obrana Ruska, která se objevila na obrazovkách. Čtenáři listu Gazeta Polska tento incident komentovali a označili ho za Freudovský přešlap. Jeden z komentátorů poukázal na to, že i v Polsku se někdy stane, že se ve vysílání objeví pravda kvůli chybě. Další čtenář upozornil, že si někdy ráno místo kávy dal elixír pravdy. Opravdu žádná chyba. Rusko bojuje za to, aby USA neumístili rakety s jadernými zbraněmi v blízkosti svých hranic. Poznamenal uživatel s přezdívkou Mišopták. A třetí krátká zpráva je z pravdy RU. Putinovo rozhodnutí o zirkonech naruší obranu NATO. Ruský prezident Vladimir Putin svým rozhodnutím vyzbrojit námořní obranu proti NATO hypersonickými raketami Zirkon s doletem tisíc kilometrů vážně ohrozil její bezpečnost, uvedl deník Express. Podle Marka Almonda, ředitele Institutu pro výzkum krizí, pomohl poslední vojenský vývoj Putinovi zabránit západním zemím, aby na Ukrajině zašli příliš daleko a konflikt na Ukrajině ještě více rozšířili. Předtím se Putin zúčastnil slavnostního uvedení do provozu fregaty Admiral Gorškov s hypersonickými raketami Zirkon. Podle ruského ministra obrany Sergeje Šojga se loď bude pohybovat v Atlantiku, Indickém oceánu a Středozemním moři. Po třech krátkých zprávách přichází ještě jedna, ovšem o kapánek delší, a je z Ukrajiny. Máme před sebou Zero Hedge. Zelensky přitvrzuje při potlačování ukrajinských médií. Prezident Volodymyr Zelenský podepsal nový zákon, který přitvrzuje vládní kontrolu nad přístupem veřejnosti na Ukrajině ke zprávám. Zelenský už loni podle staného práva zavedeného na základě ruské invaze v zemi z znárodnil média, čímž si vysloužil kritiku od skupin obhájců svobody tisku. Tento zákon podepsaný 29. prosince dramaticky rozšiřuje pravomoci ukrajinských regulátorů vysílání na tiskovými agenturami, když teď tomu budou podléhat i jak tištěné, tak internetové zdroje. uvádí Kyiv Independent. Tato opatření vyžadují aby publikace k provozu získaly licence a jakákoliv mediální organizace bez patřičného prověření úřady může být uzavřena, hlásí tento kanál s dodatkem, že orgán vyřizující povolení bude pod kontrolou Zelenského. Podle Ukrajinského institutu masových informací bude mediální regulátor nejspíš pod kontrolou úřadující vlády, protože jeho členy bude jmenovat Zelenský a ukrajinský parlament v němž má jeho strana absolutní většinu. V březnu Zelenský vydal prezidentský dekret, který znárodnil ukrajinská vysílací média, když zdůrazňoval potřebu unifikované informační politiky k boji s ruskými dezinformacemi a s hlasy kritickými k vládě. Ve stejnou dobu rovněž zakázal dlouhý seznam opozičních stran s údajnými vazbami na Rusko, a mezi také přistoupil k trestním akcím proti pravoslavné církvi, o níž teď říká, že má vazby na Moskvu, takže v podstatě na základě pravomocí staného práva rozdrtil veškerý dizent. Ač úchvat moci Zelenskými během toho 11-měsíčního konfliktu americká mainstreamová média převážně přehlížela, zatímco se věnovala spoustě referování o podobných represích z doby války v Rusku, tak New York Times upozornil na výzvy skupin lidských práv k zrušení tohoto zákona kvůli obavám z rozdrcení svobody tisku. Ukrajina by měla předvést plnění svých evropských závazků prosazování svobodných a nezávislých médií, ne zřizovat státní kontrolu informací. Řekl Ricardo Guterres, generální tajemník Evropské federace žurnalistů. Tato komise k ochraně žurnalistů a dalších občanských práv rovněž v prosinci, když o tom zákonodárci debatovali, zlořečila této legislativě. Ač Ukrajina souhlasila, že ze zákona odstraní některé nejextrémnější opatření, tak konečný koncept stejně dává federální vládě skoro totální kontrolu nad ukrajinskými spravodajskými médii. Jsme těsně za polovinou dnešního monitoru a v té jeho druhé budeme bilancovat. Nejprve přichází Jindřich Kulhavý se svým komentářem Asi žijeme každý na jiné planetě. Nový rok sebou vždy na začátku přináší mnoho bilancování uplynulých 365 dní, přece vzetí na další období a k prvnímu dni patří i různě očekávané proslovy politiků k národu. Miloš Zeman ten svůj přednesl již v období Vánočních svátků, takže se dali očekávat ještě minimálně dva další. Jestliže jsme byli ušetřeni kabaretního čísla v hlavní roli s Pekarovou Adamovou, nebo jsme její snahu prohovořit k národu nezaznamenali. Na scénu dorazili volební zázrak z Vysočiny Vystrčil a brněnský ideologický optimista a eurohujer Fiala. Vystrčilův prv byl většinou občanů ignorován a nepřinesl nic, čím by bylo třeba se zabývat. Výjimkou je přání předsedy Senátu České republiky a proslulého Tajvance, v němž se vyslovil proto, aby Češi zůstali Čechy. Vystrčil za poslední roky své kariéry nadělal mnoho škod, což se dotklo zahraničních a především čínských obchodních aktivit několika českých společností. Neschopnost uvědomit si, že politické tlachání s nulovou prospěšností a efektivitou může mít dopad na obchod, degradovala, vystačila na škůdce a nepříliš inteligentního politika. Je tedy s podivem, že v senátních volbách opět uspěl a dočkal se tak razantního navýšení platu náležejícímu předsedovi Senátu České republiky. Mnoho občanů se dokonce dotazovalo, co na té vysočně tamní voliči hulí. Vysteče zastává funkci, která je bohatě přeplácena, v instituci jejíž existenci polovina občanů vůbec nechápe a když ano, tak pouze jako trafiku pro fosílie či exoty právě typu vystřečila Němcové, Drahoše, Hilšera, Fischera a jim podobných. Moc Senátu je velmi omezená, provoz velmi drahý a práce je vidět jen za minimem senátorů. A dle toho vypadalo i očekávání projevu předsedy, které nebylo nijak významné. Proslov Petra Fialy už byl poněkud sledovanější. Reklama na něj běžela několik dní a kdo očekával něco zásadního, třeba pár slov o možném odstoupení z funkce, mýlil se. Petr Fiala nepřekvapil a za energického rozkládání rukou sdělil národu opět snůžku lží a polopravd, přičemž se vyhnul všem omylům a chybám uskutečněným v minulém roce. Takže jsme se dozvěděli to, co jsme ve skutečnosti netušili. Tedy, že současná vláda pod vedením brněnského profesora politologie je nejlepší, nejschopnější a nejpracovitější. A to jak na poličeském, tak i evropském. Vše zvládnula, se vším si poradila a nám Čechům pomohla přežít tu katastrofu dějící se na Ukrajině. Díky této vládě se staví plynovod, ropovod, a na řadu přijdou obnovitelné zdroje elektřiny a nakonec bude moc Fiala ze Strakovky ukázat stačený prostředníček směrem k Moskvě. Tím vším toho hajdaláka z Kremlu Fiala převezl a občané České republiky pod jeho vedením pomohou porazit tu ruskou stvůru. Speciální dík byl věnován 100 tisícům rodin, které přijali ukrajinské uprchlíky a poskytli jim dobré životní podmínky. Tak nějak vnímal Fiala uplynulý rok svého vládnutí. Jako opravdu? Podpora Ukrajiny stála české daňové poplatníky stovky miliard korun. Některé odešly do této východoevropské a korupcí prolezlé země napřímo, jiné formou materiálních darů. Další peníze stály Českou republiku Ukrajinci žijící u nás. Někteří to udělali tak, že svůj pobyt tady na černo zlegalizovali a natáhli ruku, jiní s nataženou přišli především ze západní části Ukrajiny v průběhu speciální akce ruské armády, ovšem až poté, kdy pronajali své domy těm, kteří prchnuli z části východní. No a pak existuje pár tisíc stabilně rotujících a jezdících sem tam pro sociální dávky. Přidejme ještě odliv vojenského materiálu a zaměstnání Ukrajinců v zbrojovkách připravujících naši vojenskou techniku pro potřeby ukrajinské armády a ochotu vlády půjčovat si peníze, které v zápětí předáme dále Kijevu. Přičemž splácet to budeme my. Vytváření podmínek pro uhnízdění Ukrajinců neochotných se vrátit někdy zpět a máme tu vysvětlenou pomoc 100 000 rodin lidu pechajícímu před válkou nikdo z nás si nemohl vybrat, stojili o takové mehání českými financemi a chceli podporovat režim, jehož prezident a další členové vedení státu vydělávají měsíčně desítky milionů eur, aniž by ze svého přispívali na obranu Ukrajiny. Fiala nezmínil ani to, že za jeho vlády vystoupala inflace do rekordních výšin, že se podepsal pod nejvyšší ceny elektřiny ze všech zemí v Evropské unii, Opět se chválil za plné plynové zásobníky, ovšem nejdelšího plynu z Evropské unie, přičemž nikdo netuší, které myslí, když se jich Česká republika už dříve zbavila. Zmínil ceny PHM, jejíž cena dle něho klesnula na předválečnou dobu, což je absolutní lež a stále je rozdíl cirka 6 korun na litru. Navíc neřekl, kde budeme brát ropu v tomto roce. Opomněl veškeré problémy, které skutečně Česká republika má a jejichž dopad bude v průběhu dalších let narůstat. Při sebechvále o vynikajícím zvládnutí předsednictví EU se vyhnul vysvětlení, proč otočil o 180 stupňů, když ještě před pár roky označoval řadu opatření plynoucích z Bruselu jako nepřijatelná. Nyní, jako předseda Evropské unie připojil v době celoevropského energetického tápání podpis pod navýšení kšeftu s emisními povolenkami, ukončení výroby automobilů se spalovacími motory a vyvíjel nulovou aktivitu pro samotnou Českou republiku. Ve vytváření sankcí vůči Rusku byl mnohem více uvědomělý bez přihlédnutí k tomu, že všechny dopadnou právě na nás. Projev premiéra Fialy lze považovat za směs lží, polopravd, a ideologicky svázaných nesmyslů přednesených rozvážným hlasem. Optimismus Fialy není na místě. A i rok 2023 ukáže, jak špatným premiérem tento člověk je. Bohužel na nápravu škod po něm si ještě počkáme a budou neskutečně drahé. Máme před sebou poslední příspěvek. Je poněkud delší. Ale myslím, že to není vůbec na škodu, protože Nikola Bornová nám má věru, co říci. Depresivní realityček. Skončily vánoční svátky i překvapivě bujaré oslavy přicházejícího roku 2023 a je čas začít nejen s dalšími neúspěšnými pokusy o dietu, ale i s trochou toho bilancování. Svátky na konci roku nás vždy díky Bohu trochu vytehnou z každodenního stereotypu a z našich zajetých sociálních bublin. Většina lidí se v tomto období zvedne z gauče a konečně zajede za svými příbuznými a za rodiči a navštíví některé staré kamarády, které neviděli třeba celý rok. Dojde tím i k neodvratnému střetu dvou realit, které se od sebe čím dál tím více vzdalují střetnou se názory víceméně realistické s fantaskními názory mainstreamově realistickými. V historii to vždycky přinášlo určité rozpory a narušení sváteční pohody, ale v aktuální době intenzivní Goebbelsovské propagandy je ten střet mnohem hmatatelnější, depresivnější a potenciálně destruktivnější. Lidé se probouzejí. Lidé, kteří jsou schopní a ochotní sami hledat informace v tzv. alternativních zdrojích, které by ve zdravé společnosti měly být mainstreamem, vidí jeden velmi pozitivní a těžko vyvratitelný fakt. Počet probuzených roste. A poslední tři roky se to děje opravdu bezprecedentním tempem. Rychle přibývá lidí, kteří opouští mediální Matrix, pavučiny lží, mainstreamovou mlhu či temnou jeskyni. Je jedno, jak přesně to nazveme, ale roste počet lidí, kteří se probíjejí z mediálního tranzu, který jimi na poput globálních parazitů dosud nemilosrdně manipuloval tak, aby byli poslušnými otroky, vděčně žrali pomeje a ještě za to posílali svým drábům většinu své pracovní energie a času v podobě peněz. Rychle roste počet probuzených lidí, což je velmi, velmi pozitivní trend. Podotýkám, že té diskuzi o probuzení z falešné reality a oskazování okovů lží, se věnovala i spousta velmi moudých lidí v minulosti. Není to nic nového a rozhodně to není nějaká směšná hloupost pro dezoláty, jak se nás snaží přesvědčit současné falešné elity. Tématu falešné reality a probuzení se věnoval už Platón ve svém podobenství o jeskyni před dvěmi a půl tisíci lety, stejně jako mnoho geniálních filozofů po něm. A to tak, že myšlenky o chlebu a hrách a podobných tématech, které byly řečené před stovkami či tisíci lety, se dají poměrně snadno aplikovat i na dnešek. Ale samozřejmě pokud považujete Platona za nějakého blbečka a pravou autoritou pro vás je mrazáková škrkavka Fleger, patolízalský zadlužovač Fiala nebo mluvící hlava Jákoba Železného, je to vaše věc. Ale nedivte se pak tomu, co se v důsledku vaší naivity děje a bude dít. Takže, jak roste snaha arrogantních globálních parazitů dostat nás do nové verze feudalismu, tedy do digitálního otroctví, tak zároveň roste počet probuzených lidí, kteří jim vidí do karet. Tento proces je velmi pozitivní a stejně jako už několikrát v minulosti zachrání lidstvo. Pokud se pohybujete mezi narůstajícím počtem našich, tak skoro hmatatelně cítíte, jak se blíží nějaký zlom a nová renesance. jenže. Většina lidí ale dál ochotně podléhá manipulaci a spinka. V komunitě nezmanipulovaných to vypadá nadějně, jenže pak právě přijdou ty sváteční cesty mimo naše sociální bubliny a vy najednou zjistíte, že ten pozitivní trend je i přes svůj rychlý růst jen bouří ve sklenici vody. Navštívíte své příbuzné a známé, kteří jsou třeba i poměrně inteligentní lidé, někdy i značně úspěšní ve společnosti, pracovití a dokonce i milí a přátelští. Normální, fajn lidé. Dříve nebo později se s nimi diskuze samozřejmě stočí k tématům politickým. Je těžké se tomu vyhnout, když se teď děje tolik věcí, které čím dál tím brutálněji zasahují do našich životů. A pak se od těch chytrých a hodných lidí dozvíte, že... Třeba, že byli na třetí dávce toho superléku z Ameriky. Jo, měli už dvakrát covida, ale bez toho zázračného utrýchu by to bylo ještě horší. Jo, teď je strašně bolí celé tělo a mají problém se srdíčkem a zrovna se jim rozjeli dávno vyřešené zdravotní problémy, ale to samozřejmě s ničím nesouvisí. Ty jehly si se zdravotními problémy spojují jen dezoláti a ruský trolové a vůbec o tomhle se s tebou prostě nebudu bavit. Jak můžeš věřit těm tupým dezinformátorům? Já dávám přednost skutečným odborníkům a vědě. Jo a hlavně bacha na ty hnusní rusáky. Ještě, že teď dostávají tak hrozně na na tom Donbasu, Potřebují fakt pořádnou lekci, ty hnusný krvelační sráči. Dobře, že Ukrajinci tak detí a že nás na to před nima ochrání. Při nejhorším na ně naházíme atomovky. Jo, a teď mi přišly nový platby za plyn. Je to osmi násobek toho, co jsme doteď platili. Rusáci zasraní, ty za to můžou. A tak dále a tak podobně. Bavíte se s normálními, zdánlivě rozumnými lidmi, smějete se, sdílíte historky a pak se otevře téma a najednou jako kdyby je posedl démon. Takřka vidíte, jak se jim před oči přetáhne mázdra, roztřepou se nenávistí nebo strachem a najednou jako kdyby proti vám stál někdo úplně jiný. Krvelačný magor, se kterým nechcete mít nic společného. Blázen, který není schopný jakékoliv diskuze ani přijetí té nejzákladnější logické úvahy. Biorobot, mu naskočil pečlivě naprogramovaný algoritmus a úplně ho ovládl. Mimochodem, skoro všichni mají jedno společné. Od rána do noci jim hraje TV Gables, dříve česká televize, a poslouchají protičeský rozhlas, dříve český. Pořád. Ten kanál jim nepřetržitě buší do hlavy nesmysly a programuje je k nenávisti k jakékoliv opozici. Spousta z nich vám ještě řekne, že oni jsou v pohodě, protože si zprávy z ČT ověřují na seznam zprávách a případně na IDNESu. E je to, jak kdyby říkali, poslechnu si zprávy od Jana Nováka, pak jej jdu ověřit k Honzovi Novákovi a nakonec si to potvrdím u Jendy Nováka. Bohužel diskuze o tom, že všechno je to součást stejného propagandistického proudu, je prakticky nemožná. Oni jsou každý den nemilosrdně programováni, aby nepochybovali. Je to hrůza, deprese a beznaděj. Takových lidí je totiž pořád většina. My se tu můžeme na alternativě bavit o tom, co se skutečně děje. Můžeme se vášnivě, ale zároveň s otevřenou hlavou dohadovat o tom, co kdo provedl, proč a čeho tím chce dosáhnout. Můžeme vymýšlet plány, jak ten civilizační kolaps smírnit, a jak připravit půdu pro následnou obnovu? Ale vždycky nakonec narazíme na zásadní problém pořád nás je menšina. A to zoufale malá menšina. Při velmi optimistickém odhadu je to možná třetina lidí, ale i v té třetině je většina ideologicky labilních. A když přijde další psychologická operace, tak zase načas spadnou zpět mezi snadno ovladatelné bioroboty. Stačí k tomu dostatečná šoková operace a oni načas upadnou zpět do tranzu a připojí se k davu loutek. Nekonečný kolotoč zmaru. Hypnózy a tak globální parazité vždycky přijdou včas s nějakou obrovskou manipulativní peckou, která většinu dezorientuje, vystraší a vrátí je zpět do kolejí pro otroky. Po čase se část lidí zase začne z brutální dezinformační kampaně a z mediálního šoku vzpamatovávat a rozlížet se kolem sebe s trochu racionálnějším pohledem a lub ho tam. Další psychologická operace, brutální mediální masáž, zastrašování, manipulace, propaganda, rozdělení populace a poštování uměle vytvořených skupin proti sobě. Pořád dokola uroboros, had hryzající se do vlastního ocasu. Každá nová událost musí být o něco brutálnější než ta předchozí, protože lidé jsou čím dál tím otrlejší, ale je to fuk, pořád to funguje. Počet probuzených roste příliš pomalu. V posledních letech míjíme jeden socioekonomický milník za druhým. Při každém z nich ještě šlo relativně civilizovaně přehodit výhybku a vrátit se na cestu svobody, lidství, spolupráce, přirozenosti a pudu sebezáchovy. My alternativci si u těch výhybek vždycky říkáme, tak a teď už to musí prasknout, tohle už si přece nenechají líbit, přece si nenechají mrzačit vlastní děti, ale oni se nechají. Protože se jim zase povedlo znovu dostatečně vyděsit nebo v nich vyvolat dostatečnou nenávist k jiné pečlivě nachystané skupině. Dokolečka dokola. Nevím jak vám, ale mně to přijde hrozně depresivní. Míříme přímo do nového feudalismu a následného civilizačního kolapsu. Na své cestě míjíme jednu záchranou výhybku za druhou a loutkovodiči ovládající dafy vždycky dokáže nějak minout a nepoužít. Alternativa se znovu navíc pořád dohaduje či dokonce hádá a nedokáže se spojit a táhnout za jeden provaz. Ego často vyhrává nad dobrými úmysly. On je i tohle takový trochu bludný kruh. Čím větší je člověk individualita a čím méně se nechává stehnout nebezpečným skupinovým myšlením, tím větší šance je, že se probudí a uvidí všechny ty mediální lži a manipulaci v plné nahotě, jenže tyhle povahové rysy zároveň komplikují vytvoření jednolité hordy, která by smetla ty novodobé psychopatické otrokáře i jejich lokální poskoky. Bohužel. Co dál? Sám přemýšlím, co dělat dál. Má vlastně cenu se o něco snažit, když všechnu snahu nezávislých blogerů, skutečných novinářů a investigativců i odvážných občanských aktivistů vždycky znovu kompletně smete nová mediální hysterie? Proč vlastně plítváme časem v této sisyfovské práci? Já mám šílené množství práce na projektu, který mě živí snaha pro ostatní hledat objektivní informace a pak je v co nejstavitelnější podobě předat dál, mi bere hrozně moc času a energie. Takže co dál? Můj aktuální plán je dodělat několik článků, které mám rozepsané, a pak se na čas uklidím a promyslím si, jak pokračovat. Poslední výhybky na odvrácení kolapsu jsme už asi bohužel minuli, a já teď cítím jen nekonečnou marnost. Globalistická rakovina už zarostla příliš hluboko, organismus umírá. Rok 2023 bude tuhý, připravte se. Na podzim se pravděpodobně stane velká zlomová událost, která totálně zamíchá kartami. V šoku bude nejen zmanipulovaný dav lidských ovcí, ale dokonce i část alternativy. Zbytek jen pokrčí rameny. Vždyť to k tomu přece celou dobu směřovalo. Buďte rádi, aspoň za tohle přežijete. A my to stejně přímo neovlivníme. Do té doby vám přeji hodně sil. Dejte se a snažte se chovat k ostatním laskavě a myslete na to, jak se ještě lépe zabezpečit na tuhou dobu a dočasnou ukrajinizaci naší země. Spousta lidí kolem vás bude někoho racionálního a laskavého ve svém okolí potřebovat. Vlastně už vás často potřebují teď. S vděkem za vaši pomoc ale moc nepočítejte. Oni jsou opravdu v tranzu, jsou ve stavu vyšinutosti díky novodobým psychologickým zbraním hromadného ničení. To není sranda. Jsou to oběti a ani o tom neví. Bez silné skály vedle sebe se neobejdou. Vy máte štěstí, že máte ty podivuhodné vnitřní štíty proti manipulaci, využijte je. Většina populace je postrádá. V budoucnu, až se systém zhroutí, se mnozí proberou a částečně jim dojde, co se dělo a čeho se zúčastnili. Podobně, jako se to stalo třeba běžným náckum v Německu v roce 1945. Ale aktuálně je marné od nich cokoliv čekat. Bohužel. Nechci to ale zakončit tak beznadějně, ono to nakonec dopadne dobře, ale bohužel bude ještě více mrtvých, víc krachů, víc kolapsů a potrvá to déle, než bylo nutné. Nedokázali jsme přehodit výhybku sami, teď si to zaslouženě slízneme. Je čas udělat želvičku a hlavně to ve zdraví přežít. Tím, co nám řekla Nikola Bornová, jsme se plynule dostali až ke konci dnešního a tím také druhého letošního monitoru. Ten závěr není nijak optimistický, ale řekněte sami, co optimistického můžete pro letošek očekávat, když se podíváte na ten rok minulý. Tak ještě na dnešní konec přináším jednu nebo přidávám jednu citaci od kuci ze sítí. Informace čerpají z České televize šli na tři dávky. Věří, že Ukrajina může na hlavu porazit Rusko, nepochybují, že EU je prosperující, prospěšná a demokratická, netopí, platí předržené energie a mají pocit, že tím proti někomu bojují a vám budou říkat, že snadno podléháte dezinformacím. Tím pro dnešek končím a mohu jen říci: Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.